Takže aby to dneska nové video, mám takový ask nebo tag a mám tu spolu kamušku. Ahojte, já jsem Vicky. A jen tak si říkáte, točíme to na tablet, jo, takže nevím, jestli je ta dobrá ta kvalita, takže jdeme na to. Vlastně, tady máme takhle otázky, máme tam 14 otázek a ty budeme číst a budeme si dát prostě papírky, kdo je více. Kdo je v tom více. A vždycky ten, který třeba já budu Vicky, tak musím vysvětlit proč. Když ona bude mít mě, tak ona musí vysvětlit proč, ale když budu mít já, tak nemusím. Ale když se to nedá vysvětlit, tak to vysvětlovat nebude. Takže jdeme na to. Vicky, čti první otázku. Kdo je nejstarší? Jo, já jsem to pouměla. No, je to Vicky kvůli toho, že ona je vlastně ve 2007 a já jsem ve 2008. A je ještě v říjnu a já jsem v únoru. Že? Takže jdeme na další otázku. Jenom proč se díte, že to mám tak zelené, to jsem se šla od papíra, ale to nevím, že kdo se maluje? To už poznání z mojich videí. Nazi, protože ona nikdy do školy, ona protože má kruhy pod očima, tak si ji maluje a nevím, jestli to má zrovna dneska, ale většinou to má. Teď to nemám zrovna. No, ale asi jí to vadí. Klidně se podívejte, že to fakt nemám prostě. Nemám to tam. No, tak to můžeme jít další otázku. Jo, okej, promiň. Kdo je lepší počtář? Vicky, protože když sedíme spolu, tak já to prostě musím obšlehnout, protože mě se nebaví počítat, fakt ne, je to takové nudné a prostě. Ale mě to taky nebaví. Dáme na další otázku. Kdo je lepší v češtině? Názdy, protože ono zase, když sedíme taky spolu, tak já to zase vždycky obšlehnu od ní. Takže je to takové, když já obšlehám matematiky, ona obšlehá ode mě češtiny. Takže si to vrátíš. Kdo umí líp podkreslit? To nemá důvod, prostě my umíme dobře, tak obě dvě kreslit dobře, že jo? To nemá důvod, že neumíme obě dvě kreslit. Tak, jdeme na další otázku. Kdo víc jí? Nikdo. Vicky, i ty, my nejíme nikdo. Ale ty víc přece jenom. Já nikdy se toho ani nedotknu a ty to hnedka všechno sníš. To je pravda, ne? Tak když mi to chutná, tak co mám dělat? A když mi to chutná, tak taky to mám já dělat. Jo, my jsme třeba měli květáky, teď s čím to bylo? S bramborama. A já jsem si dala brambory a Natka květáky. Jo, ona mi dá květáky, já jsem jí dala brambory a tak jsme si to vystřídali. To je zázrak, co? Kdo je nejhodnější? Jdeme na další. Kde jsem? Moje! Kdo se rád učí? No tak, tak nikdo. Nikdo. Obě dvě, tak je. Ne, já se ráda učím někdy. No já zase ne, to je tak jenom tebe. No to nedeš. Jdeme na další otázku. Kdo se pořád oblíká do elastiáku. Jsem to já. No, je to Natka, protože ona vždycky, i když je kosa, tak ona prostě musí
elastiáka. To ji vůbec nechápu, protože její rifle vůbec... Co? Její rifle? Ne, že její rifle vůbec... Jakože se jí na sobě nelíbí, anebo něco takového, já nevím. Jako líbí, když mám rifle, ale já ji prostě nenosím, mě to stahuje. Já s tom nemůžu nic dělat. Tak aspoň zhubneš. Jo, jenom kdybyste věděli, tak se postavíme a uvidíte. No ať Vicky, postav se. No tak to musíme takto. No tak, hele. No. To nejde moc vidět, ale to je jedno. Tak, můžeme jít na další otázku. Vicky, přesuň se, protože tě tam nejde vidět. A dobré, je konec kravin. Kdo sedí sám v lavici? Nemůžem tak do toho bouchat, protože ten tablet se třese, takže radši do toho nebouchím. To je jedno, nehež to, ať to má nějak, ať to má nějaké zhlédnutí. Počkej, ty čteš, ne? Nebo já čtu? Ty čteš. Ty čteš. Dobře. Kdo má bráchu? No, Vicky, zdůvodňuj. Vicky! Natka, protože ona má prostě bráchu. Nemůžu vám to jinak říct. Takže, kdo má sestru? Teď já. Počkej, já jsem to měla říct. Kdo má sestru? Co čekala? Vykouš. A hlade, můžete se návěti? Protože má prostě sestru. A já za to mluvím, že má sestru. Ty se přisun, protože jdi tam pořád. Protože tě tam pořád nejde. Au. Au. Vicky, dost kravy, pak to bolí. Vicky. Jsem tak chtěla. Normálně si sedí. Jako v restauraci. Nohu přes nohu. Vykouš. Ne, Vicky. Vicky, fakt, prosím tě. Jak to nikdo se nevidí. To je jedno. Kdo má... Kdybyste viděli ten bordel pod náma, tak to ani nechtějte vidět, jo? Já vám to potom ke konci natočím. Ne, prosím tě. Kdo má nabarvené vlasy? Jo, kdybyste nevěděli, tak já vám ukážu fotku z mobilu, jak jsem si barvila, jak mám fialový a zelený merty, už to nejde vidět, ale já vám to ukážu. Já vám na tím přečtu další otázku. Tak já to tady najdu. To je divné, si čemu by to bylo. Uáááá, do telefonu mám místo den, to bylo to a kde to má? Kdo má nejraději psa? Za zvíře jako. Že jo? Já. Tak tady máme tu. Jo, já vám nevím, jak mám to tam ukázat, ale no, když, no takhle, možná, no, jako, já nevím, jak vám trošku posunu. Ještě, když se, jako, no, vidíte, když se už podíváte, tak prostě tady někde je zelený a tam je fialový. Tady je zelený. To je jedno, to je prostě nějak tak. A ještě vám ukážu fotku, co jsme si fotili, když jsme byli na školu venku. To jsem já. Ne, to ne. A tady je Vika už. A jinak, nic už tam nemám. No, asi foto. Jo, takže to... A už máme konec našeho videa. To je poslední otázka. Doufám, že se vám video líbilo. Ještě budeme točit jedno video. Asi to vyjde dneska, jak jsme to točili. Asi ve středu to k večeru vyjde, takže se můžete podívat. A jestli se vám to líbí, a jo, tak dejte like. A zhlédnutí, prosím. A odběr, jestli nemáte. Když se tak podíváte, tak já vám tam natočím. Jak to teďka tady vypadá? Vicky, staň. A já vám to tam natočím, jak to teďka tady vypadá. Takhle jsme tady točili. To uvidíš, že jsme to točili na záchodě, na ty. To je jedno, už to stejně řekla, takže už to dej. Já to vystříháš. Super, tady máme takové mikiny.
Tady máme v klidičku nějaké botičky, pozdro, tabletu, doufám, že to šlo vidět. Tady máme takhle papír, takhle, asi to mám, musím natočit. Tady máme takhle papírky, tady sedím na papírci. Takže je to tady pořád, no. Takže my jdeme točit druhé video a doufám, že se vám video líbilo, tak šaute.